Strana 4, prázdný kruh, cvičení 2. Přečteme si zadání. Napíš číslice 4. Přepočítám si nejdříve kostičky 1, 2, 3, 4. Ano, tento počet vyjadřuje číslo 4 a my číslice 4 budeme psát. Tak, pamatujeme si, že tu čtyřku. Píšeme na dvakrát dvěma tahy. Jeden tah je taková židlička a k tomu ještě taková nožička. Nezapomeneme dělat mezery. Začínáme nahoře, na druhé pomocné lince, sjedeme k první, po první lince jedeme rovně, zvedneme tušku a překřížíme druhým tahem. Zase mezeru. Jedna, dvě. Mezeru. Máte ořezanou tušku? Aha. Mezera. A co tři prsty držíte tušku ve třech prstech? Já napíšu další čtyřku. Dobře, sedíte rovně? Daří se vám? Takže dopište tento řádek. Zítra můžete cvičit na druhém, pozítří na třetím. Tak, jak se rozhodnete, nebo vám to paní učitelka řekne. Takže hodně štěstí!